Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Vítám vás u našeho dalšího setkání a my se dnes společně podíváme do energie štíří. Já o tom štírovi během letošního roku mluvím docela často. Vnímali jsme jeho stopy už během letošního září. Teď v tuhle chvíli, kdy natáčíme, tak jsme ještě v období vah, na konci období vah. A ten štír je tady s námi už přítomen. Řekneme si jako vždycky něco o těch dnech, které jsou pro nás zajímavé, jako je třeba novoluní a úplněk. Úplněk bude ve znamení býka, takže se zkusme podívat na to, co nám přináší to spojení štíra a býka, protože po celé to období štíra jsme na té ose štír a bík. A řekneme si něco obecně o štíří energii. Protože ona se nám opakuje každý rok. Každý rok se na ní nějakým způsobem připravujeme a období štíra v podstatě zahajuje takové to pro nás v našem mírném pásu se čtyřmi ročními obdobími také období zimy, období odpočinku i v té přírodě. Štírovi, nebo té štíří energii se říká transformační energie smrti. A to slovo smrt nám tady asi dneska zazní víckrát. A bylo by dobré říct hned na začátku, že je to slovo, které máme používat. Máme ho používat s odvahou a postavit se strachům, které v nás tohle slovo vyvolává. Neoprávněně. Smrt není zánik, ale je to nutný předpoklad pro to, aby mohlo vzniknout, narodit se něco nového. I naše smrt, konec života, smrt fyzického těla umožňuje naší duši další cestu. Umožňuje transformaci našich energií i našeho ducha do jiné roviny. A umožňuje tak vznik další nové etapy té bytosti, kterou celkově jsme. A to platí pro všechny pochody, pro všechny procesy, pro všechny jevy, které se dějí. Aby mohlo vzniknout něco nového, aby se mohlo něco zrodit, je potřeba, aby to staré tomu udělalo místo. A to je podstata smrti. Letošní štír nám jako vždycky tahleta témata přinese, umožní nám je hlouběji procítit i prožít a pracovat s nimi. Proč se nám ten letošní štír ozývá? No vlastně i otevírá daleko dřív, než je obvyklé a ozývá se nám už v podstatě od léta, hodně se nám připomíná, je z několika důvodů. Já už jsem tady popisovala víckrát, jak můžeme vnímat význam zvěrokruhu, zodiaku, že jde v podstatě o to, že naše planeta prochází mnohadimenzionálním vesmírem, minimálně 12-dimenzionální v našem okolí. A v těch jednotlivých dimenzích, v těch částech, kterými naše Země prochází, jsou různé energie. A naše Země tak, jak putuje tím vesmírem kolem Slunce, tak postupně prochází těmi 12 dimenzemi a v každé je přítomna tato energie. My tyhle dimenze nevidíme, protože naše oko, a o tom taky mluvím často, i naše smysly a náš rozum funguje ve třírozměrném prostoru. A my tak, i když se třeba na vesmír díváme, tak ho v tu chvíli, kdy se díváme, vidíme trojrozměrný. On jim ve skutečnosti není, ale vlastně my v té úrovni vnímání, v té úrovni vývoje lidstva, tak jak jsme teď nastaveni, to nedokážeme jinak. Je to podobné, pokud víte něco o tom, jak funguje nebo funguje proces nebo pokus pozorování Higgsova bosonu, kdy vlastně ta kvantová fyzika zjednodušeně řečeno dokazuje duchovno, dokazuje sílu myšlenky. Ten boson není možné pozorovat, jak se chová volně, protože kdykoliv ho pozorujete, tak se chová přesně podle vaší myšlenky. A ve chvíli, kdy tu mysl odvrátíte, kdy mu přestanete věnovat pozornost, se chová volně. Ale to my nevíme jak. A když se na něj díváme, tak se zase chová podle naší myšlenky. A s tím vesmírem je to úplně stejný. Ten vesmír, prostor kolem nás,
nejenom vesmír, ale prostor kolem nás, kterým teď sedíme, je 12-dimenzionální. A ve chvíli, kdy se ale podíváte, zaměříte pozornost skrze svůj zrak a skrze svůj rozum na předměty, na, i na třeba na tu oblohu, na vesmírná tělesa, tak je vnímáte trojrozměrné. To znamená, v tu chvíli, kdy jim věnujete pozornost svojí myslí, svým zrakem, svým rozumem, tak jsou pro vás trojrozměrné. Jako kdyby říkali, takhle nás chceš mít, tak nás takový máš. Tady vlastně můžeme spatřovat ten důsledek toho, jak myslí tvoříme svoji realitu. Protože naše mysl je nastavená na trojrozměrné vnímání, tak taky trojrozměrně vytváříme. Takže i prostor, který je ve skutečnosti 12-dimenzionální, nám připadá trojrozměrný. A takhle je to i s tím vesmírem kolem nás. Respektive s tím nám nejbližším vesmírem. Řekněme, mluvíme o solární soustavě. Protože celkově ten vesmír je na tom ještě jinak. Tak jak tedy naše planeta prochází těmi jednotlivými oblastmi, tak se mění energie, které potom pociťujeme a pociťuje je celá Země. Některé ty dimenze, řekněme, mají poměrně propustné hranice, takže se tam trošku ta období, kdy se ta dvě znamení pro nás, my si to překlápíme do těch znamení, kdy se setkávají, jsou poměrně zajímavým způsobem namíchaná. Už jsem to určitě říkala víckrát. Třeba přechod z berana do býka je vlastně velmi silný a vzniká tam specifický druh energie, který je směsí těch dvou energií. Stejně tak na podzim přechod třeba ze štíra do střelce. To nás čeká na konci období štíra. Ono spíš ten štír se natahuje tomu střelcovi až kolikrát do 10. prosince tam strká. Takový ty klepítka. Taky vzniká směs, která je velmi specifická. Naopak některá rozhraní jsou velmi těžko propustná a ten přechod bývá velmi ostrý. Procházeli jsme nedávno z Elva do Pany třeba, tam ten přechod je velmi vlastně rychlý a poměrně jako příkrý. A teď ta dimenze, ten prostor, řekněme, kudy prochází naše Země v období štíra, tak tato energie, která je obsažena v této dimenzi, v tomto segmentu toho vesmíru 12-rozměrného, je na úrovni, kdy hmota je velmi blízká tomu, jak vnímáme hmotu my. Když se naše Země zanořuje do energie štíra, do této dimenze, tak jakoby narážela, anebo měla větší odpor, řekněme, kdybychom to měli nějak fyzikálně popsat. No to není přímo v odporu, tak jak máme odpor fyzikálně tady na Zemi. Ale opravdu částice, hmoty, se chovají v tomto prostoru vesmíru jinak než v těch ostatních prostorech. Jo? A to chování těch částic je velmi podobné tomu, jak se chovají částice hmoty tady na Zemi, v tom našem velmi hmotném prostoru. A proto tu energii velmi silně vnímáme. Vnímáme ji téměř hmatatelnou. Proto si ji těžko můžeme nevšimnout. A proto z nás určitým tlakem, který je téměř hmotný, vytlačuje ty mrtvé věci. Proto vnímáme energii štíra jako energii transformační smrti. Že to, co v nás během roku je dokončené, to, co může odejít, to, co nám vadí, překáží, to, co je pro nás toxické, z jakéhokoliv úhlu pohledu, tahle štíří energie doslova tlakově vytlačuje a dělá tak v nás místo pro nové věci. Tady je ale třeba říct, že to nové přichází až s časem jara, v období jarní rovnodennosti. Vlastně až novoluní v Beranu, na jaře, v březnu, je tím opravdovým zážehem znovuzrození. Čili ten štír na konci kalendářního roku, ten štír vždycky připravuje, vytlačuje, úplně fyzicky vytlačuje z nás, z buněk, z nás vytlačí. Prostě to, co už nemáme mít, to, co nepotřebujeme, to, co nám škodí. A když to víme, když jsme si vědomi toho, co nám neprospívá, tak se toho můžeme pouštět dobrovolně a ono to nemusí být tak, nemusí to tak tlačit.
Čili ten štír slouží k tomu, abychom si opravdu i přes fyzické tělo, přes pocity, emoce, stavy fyzického těla, více uvědomili, že se něco děje, že z nás něco odchází, že něco můžeme pustit, že to může umřít. Že část z nás může zemřít. Některé programy, některé vzorce, některé možná i zlozvyky mohou odejít, mohou zemřít, proto aby v nás vytvořili místo pro nové věci. A to nové přijde, až na to bude čas. No totiž po tom období štíra přichází střelec. A střelec je takový hořící šíp, který letí vzduchem. To znamená, že vlastně to, co jsme, toho, čeho jsme si všimli v tom období štíra, to, co na nás tak tlačí, vytlačuje se to z nás, potom v tom střeleckém období můžeme skrze svoji mysl, protože ten hořící šíp je jako myšlenka, která spaluje to nepotřebné. Ale tam už je potřeba na tom pracovat skrze svoji mysl. Prostě myslet jinak, jo? Vytvářet nové myšlenky. Kozorog to potom velmi uchopuje i do hmoty, je schopný tam už dát nějaký přesný záměr. Neměli bychom tam moc dávat ty cíle, jo? Když on to ten kozorog někdy po nás chce. Potom přijdou ryby, které to dokáží dát do fáze smíření a v beranu potom může přijít zážeh a opravdu to, ta prázdná místa, která byla vytlačená, myšlenkami zahojená, uvědoměná, smířená, mohou být naplněná tím novým. Tohle je kolektivní popis. To je popis toho, co se děje na kolektivní úrovni. To neznamená, že já jako jednotlivec během období malé smrti, což je opravdu období od štíra po berana, je období malé smrti, do které vlastně je celá země zanořena, vrcholí to zimním slunovratem samozřejmě, jo? Tam je to nejsilnější, tak, že bych já jako jednotlivec nemohla dělat nic, že bych nemohla dělat žádné konkrétní dílčí kroky ve svém osobním životě, protože tady opravdu je to velmi, velmi individuální. Ale obecně ten prostor nebo ty energie jsou nakloněné těm novým zážehům na té kolektivní, zejména na té kolektivní úrovni až s tím jarem. Tam přichází znovu zrození. My jsme jako lidé velmi netrpěliví. Jak jsme chycení v té pasti linearity času a máme pocit, že nám to tak jako rychle utíká, tak bychom rádi, kdyby ten štír byl tou transformací, byla tam ta smrt a nejlépe ve střelci, aby už se nám narodilo něco nového. Teď jsme tam ještě docela zmatený, protože jak tam máme na období střelce, uměle nasazené Vánoce, čili uměle posunuté narození Ježíše a uměle daný příkaz veselme se, radujme se, což období zimního slunovratu fakt jako nejde, jako nějak úplně přirozeně, tak tam ještě o to víc nás to potom chytá na nějaký pocit viny, že nám to nejde. A čekáme vlastně nějaké to oživení, čekáme v prosinci, v období střelce nějaké znovu zrození, no a ono nepřichází. A my jsme pak zklamaní, dáváme si vinu, jak to, že se to neděje, co dělám špatně, dáváme si tam vinu a tak dále, známe to všichni. A to je v podstatě, no to je záměr těch, kteří nechtějí, abychom se duchovně vyvíjeli a někam postupovali, abychom vlastně v té vině byli a ten strach měli a ten strach je z nás vytlačován za každou cenu jakýmkoliv způsobem. Takže ten letošní štír v tomhle je stejný jako každý rok. Tohle se děje každý rok. Letos je to silnější a vnímám, že ta prostupnost hranic mezi váhami a štírem je letos otevřenější. Prostě tak, jak se dějí různé věci ve vesmíru, je potřeba, aby probíhaly určité procesy a ty dimenze se tak někdy jako za sebe nasouvají a pohybují. To my jsme byli toho svědkem letos v září před podzimní rovnodenností, kdy došlo k tomu zauzlování časoprostoru a nasunutí těch dimenzí za sebe. Tak vlastně jakoby důsledkem, jedním z důsledků tohoto jevu, který tam bylo nutné, aby proběhl, je i to, že ta prostupnost té hranice mezi váhami a štírem se pro letošek se dost jako setřela. Je prostě ta hranice daleko prostupnější. A díky tomu se tady ta štíří energie, protože ona je velmi dravá, jo? Tu štíří energii si můžete představit jako vřelou lávu. Ta prostě proleze všude a skrz všechno časem. Jo? Tak vlastně se nalila
i do toho segmentu, kde je přítomna ta energie vah, která je velmi lehká, vzdušná a letos vnímám opravdu ten element vzduchu v těch vahách jako velmi silný. Tak jak obvykle ty váhy dost jakoby figurují v oblasti vztahů a ty se týkají emocí, takže tam bývá dost silně zastoupený element vody, tak letos ty váhy jsou hodně vzdušné. Jakoby opravdu bojovali svým způsobem s tou předčasně nalitou štíří energií a taky jako odfoukávali. Tak jak třeba energie berana a býka se smíchá víceméně do homogenního stavu, do prostě jednolité energie specifického druhu, tak energie vah a štíra se nemůže smíchat tímto způsobem. Nemíchá se, nevzniká homogenní směs, jedna směs, ale ty energie jsou vedle sebe, ale nemíchají se dohromady. Čiže jsou tam přítomné jak ty energie vah, to už v podstatě týden to tu máme teď, jo, tak energie štíra a jsou pospolu, ale nevytvářejí jednolitou směs. Může to být dost náročné pro nás, už jenom tím, že to je jiné. To znamená, že vnímáme spoustu procesů jinak, v sobě, okolo sebe, ve světě a tak dále. A já tam dost věřím v to, že až plně vstoupíme do štířího období 22-23 říjen, že se může ulevit. On ten štír je náročný, ale když tam do toho ještě foukají ty váhy, tak si ho můžeme i možná víc všimnout, že může víc zatlačit. Až ty váhy odplynou, a oni odplynou poměrně dost rychle, myslím si opravdu ta sobota, neděle 22-23, že ty váhy se velmi prudce utnou, to vnímání toho vzduchu, a zůstane tady ta láva. Ale my už jsme na ní tak zvykli letos, na tu lávu, na tu přítomnost toho, té určité horkosti, která se v nás vypaluje, že když do toho přestanou foukat ty váhy, tak to paradoxně najednou ta láva může přinést určitý pocit úlevy. Minimálně do úplňku v bíku. Tam ten úplněk potom, ten bude 8. listopadu. Tam může zase zatlačit ten bík. Jo. A bík je téma stability, určité živočišnosti, což ten štír má taky, hojnosti a luxusu. To jsou bíčí témata. A také vlastně všechno, co je spojené s fyzickým tělem. Ale já se k tomu úplňku ještě propracuju. Nejdřív se podíváme na to, co nám může přinést novoluní. To je teď nejblíž. To už je velmi blízko. Novoluní ve štíru bude v úterý 25. října. Bude vrcholit kolem poledne, což je zajímavé, protože úplně potom taky. A to letošní novoluní ve štíru bude navíc doprovázená jevem zatmění slunce. To zatmění nebude nijak výrazné. Je pozorovatelné z našeho území, z té střední Evropy. Uvidíme ho částečně a ne úplně výrazně. To znamená, nebude ten sluneční kotouč zastíněný. Úplně takoby tam nepřijde úplně jako černá hmota, ale řekněme pouze stín. Ale pozorovatelné, pokud se nebude vhodné počasí, tak pozorovatelné bude. Jenom je třeba říct, pokud chcete pozorovat zatmění slunce, tak velmi, velmi opatrně se speciálními filtry a tak dále. Chraňte si tam oči určitě. Ani jsem nedívala se na předpověď počasí, jestli to bude vůbec pozorovatelné, ale ještě teda mi tam přijde opravdu velmi zajímavé, že se nám jak to novoluní, tak ten úplněk vyskytuje kolem toho poledne. Máme tam tu dvanáctku a to číslo 12 vnímám v posledních měsících velmi naléhavě se nám připomínající, abychom s ním více pracovali i v různých dalších souvislostech. V tom vlastně, do jakých potom segmentů se dvanáctka dělí, nebo případně potom se sčítá nebo násobí. Jo, kdo třeba pracujete s kameny, tak víte, že takové to opravdu základní čištění, tam je 72 hodin, jo, tam v tom máme tu dvanáctku, jo, a znásobenou a tak. To je takový první, co mi tady napadlo, jako příklad. Někdo potřeboval příklad, tak mi tady jeden napadl. Ale máme pracovat s číslem 12, no. Máme si více uvědomovat jeho celistvost a určitou kompletnost. A komplexnost i kompletnost mi tam jde. Jo. Měli bychom nějakým způsobem počítat s dvanáctkou, v dvanáctkové soustavě možná. Možná v šestkové dokonce. Ona by ta půlka stačila. Dvanáctka je odzrcadlená šestka. Šestka je dokonalost vlastně duální. Trojka v dualitě. Teď trošku jsem skočila do jiného tématu, já si to uvědomuju. Ale jde mi to sem takhle, ono se mi toho
I možná vnímáte dneska, že se na vás málo dívám. Já desím toho strašně moc. V posledních dnech toho jde obrovské množství. A jde to v obrazech. Jde to v obrazech, které jsou mnohodimenzionální. A dát to do slov je fakt fuška. Slova jsou, ať chceme nebo nechceme, krásná, ale placatá. A když ten multidimenzionální obraz dáte do slov, velmi ho sploštíte. To znamená, že jako část se ztratí v překladu. Já se snažím volit slova, která to vystihují co nejpřesněji. Ale vždycky, nebo nikdy se nelze ubránit tomu, že ta slova může někdo vnímat jinak, než já se tam snažím zachytit. Jo? A to, že jsem teď zmínila ta čísla, souvisí i s tím novoluním v tom štíru, protože to, co je z nás vytlačováno, tak už vím, proč mi to tam přichází, ta těch témat, která se teď transformují, to znamená to, co je vytlačeno, aby to bylo přeměněno. Jo? Přeměněno, ne? Aby to zaniklo, aby to bylo přeměněno. Tak je mnoho. Jednak jsou tam samozřejmě individuální témata. Každý z nás má své téma, s kterým si pracuje, které může být nějakým způsobem třeba i bolavé v tuhle dobu. Ale vnímám tam zase příchod těch, nebo velký tlak těch, můžeme to zase slovy nazvat velká témata. Velkými tématy nazývám témata, která se týkají celého lidstva, kolektivního vývoje lidstva a duchovní cesty lidstva jako takového. A vnímám tam několik zásadních otázek, bodů, můžeme říct možná i problémů. Co lidi, lidstvo jako takové, ne jednotlivce, ale ono od jednotlivců je třeba začít. To nelze řešit jinak než skrze jednotlivce. Ale když se podíváme na lidstvo jako na bytost, jako na celek, tak aby se vlastně lidstvo mohlo někam vůbec duchovně posunout, nebo vůbec posunout, protože duchovní růst nelze oddělit od růstu ostatních. Jo? Vyvíjí se i naše fyzická těla, vyvíjíme se biochemicky, vyvíjíme se mentálně a z konec konců, jak dosáhnu vývoje duchovního těla? Tím, že začnu jinak myslet. To znamená, že transformace duchovního těla je neuskutečnitelná bez transformace mentálního těla. A my jsme teď v období vodnáře, které je určeno k transformaci mentálního těla. Potřebujeme se naučit jinak myslet. Jako lidstvo. Ale samozřejmě je potřeba začít od jednotlivců. Takže každý z nás má za úkol, když máme nějaké ty vložené záměry, naučit se jinak myslet. Ale nepanikař, my máme na to 2500 let. Celé období vodnáře. Máme na to, abychom jako lidstvo přetransformovali svoji mysl a naučili se myslet jinak. A tohle, čili je to hodně o myšlenkách. Je to hodně o myšlenkách, je to hodně o naší mysli. A právě v této oblasti, v oblasti mentálního těla, to znamená našich myšlenek a způsobu myšlení, to teď může hodně tlačit. A tady je jedna velká myšlenka, která drží lidstvo doslova u země. A když se podívám na lidstvo jako na bytost, tak jestli víte, jak vypadá takové to laso, jak se hází, myslím, že se mu říká bola. Má na konci takový koule nebo kameny. To hodíte zvířeti kolem nohou, ono se to obmotá a ono ho to strhne na zem. Tak pro lidstvo je tadyhle tím lasem, který sami sobě na sebe pořád házíme, je jedno slovo a to je vina. A dokud se nevymaníme z toho přesvědčení, že existuje něco jako vina, tak se v podstatě nemůžeme nikam pohnout, jako nějak moc. A to jde pouze skrze jiný způsob myšlení. A ten jiný způsob myšlení, kdy budeme myslet opravdu jiným způsobem, já si myslím, že pro nás je to teď hodně i jako těžko představitelné, nám umožní obrovský růst ve všech aspektech, včetně růstu ducha. Našeho ducha drží u země naše mysl. Takže pokud chci nechat narůst svého ducha, čili své vědomí, musím přemýšlet, potřebuji přemýšlet jinak. Jde to skrze ty myšlenky, skrze mysl rosteme, ano. To víme, to všichni to v podstatě děláme. To, co děláme v posledních letech v rámci své vlastní transformace je, že se snažíme, učíme se přemýšlet jinak. A vlastně pomocí nového paradigmatu, čili
jiného úhlu pohledu na sebe a na zemi a na všechno, co mě obklopuje, čili jinými myšlenkami tvořím novou zemi. Ale netvořím ji pro ty druhé, netvořím ji pro lidstvo, tvořím ji pro sebe. A tohle je velmi důležité, abychom se, přestože vnímáme význam pro ten celek, pořád obraceli k sobě, protože ty snahy o to nějak to jako změnit všem a rychle a nevedou nikam, no to nejde. My se potřebujeme pořád vracet do sebe a všechno, co chci změnit lidstvu, potřebuji nejdřív změnit sobě. Když se já naučím přemýšlet jinak a budu to plně žít, když já se naučím vnímat a pochopím podstatu vlastní neviny, můžu o to nějakým způsobem obohatit ostatní. Ale jinak to nejde. Přesto to téma viny je tady velmi, velmi, velmi důležité. To je opravdu to je ten největší klacek, který jako lidi sami sobě házíme pod nohy. Jo? My jsme úplně na krajíčku jako lidstvo tady těch posunů, řekněme, nebo tady těch změn. A zatím jsme opravdu v té úrovni, kdy se o to snaží jednotlivci. A je úplně jedno, jestli je to jeden člověk, nebo je to milion, nebo miliarda. Je to úplně jedno. Na to vůbec je třeba nemyslet. To je zase další jo, práce s tou myslí. Vyhodit si z hlavy různý dogmata. A to je ono. To největší, co z nás bude tenhle štír vytlačovat, jsou dogmata. Jakékoliv dogma. Církevní dogma, náboženské dogma, politické dogma, sociálně politické dogma, geopolitické dogma, duchovní dogma. Protože i v duchovním světě, na té duchovní cestě je mnoho dogmat. Mnoho z nich se týká třeba funkce ega. Je potřeba se od tohohle nějakým způsobem, jakýmkoliv způsobem, postupně osvobozovat. Jsou to někdy dost náročná témata, ne všechna se dají ventilovat ve veřejném prostoru, to je třeba si upřímně říct. Proto jsme také vedeni čím dál tím více k tomu, abychom se setkávali, abychom se potkávali, abychom sdíleli, abychom se učili navzájem od sebe, prostě třeba při té skupinové práci. Pocit viny je nejmocnější nástroj, kterým se dá z lidí vytlačit strach. A dokud žijeme v tom mlýnku, který z nás vytlačuje strach skrze pocit naší viny nebo viny druhých, jo, no, to je jedno prostě, kde tu vinu vnímám, tak neustále narůstá naše vnímání duality jako kontrastu. To jsou témata, která se zdánlivě jako zdají oddělená a ve skutečnosti jsou hluboce propojená. Někdy nazývám to letošní období štíra obdobím transformace stínu. Jmenuje se tak jeden z našich seminářů víkendových v listopadu. Už dlouho, to už tam přišlo někdy na jaře, tenhle ten název. Jo? A vlastně všechno, co se během roku tak nějak děje od toho jara letošního v tom šestkovém roce, k tomu směřuje, k té transformaci stínu. A je vidět, jak když se na tohle téma povídáme třeba na mých seminářích, jak to 20 lidí chápe 20 různými způsoby. Každý prostě jinak. A to je dobře. Řekněme, pokud máme určitě, jestli je to dobře nebo špatně, tak vnímám, že to je spíš dobře. Protože nás to umožňuje o tom jakoby mluvit, přemýšlet, hledat tu cestu. Co to vlastně je ta transformace? Je to přeměna. Dobře, když to vezmeme nějak morfologicky, tak je to přeměna. Přeměna čeho v co. Teď mě tady hodně pomáhají třeba komentáře pod mými videi na mém kanále, kdy tam opravdu jasně vidím, jak když mi tam napíšete třeba svoje názory, tak v tom vidím právě, aha, tak ono se to dá vidět takhle, nebo se to dá vidět takhle, taky se to dá uchopit takhle. A mě tam přesto chodí potom přes moje napojení jako souhlas nebo nesouhlas, když to dost jednoduším. A na základě toho potom já dostávám nějaký jakoby víc ucelený obraz toho, jak s tím pracovat třeba zase verbálně, jak zverbalizovat to, co vnímám. Jo? Protože kdybych to měla říct velmi prostě, já tomu rozumím tím srdcem, ale nedokážu to vůbec vysvětlit. Mnoho určitě z nás tady ta témata vnímá jako až nebezpečná. Když se budeme teď povídat o dualitě, a o tom, že my lidé, všichni lidé tady na Zemi, v té realitě, kterou si tvoříme tou trojrozměrnou myslí,
v té hmotě, která vypadá tak, jak si ji tvoříme, v té úrovni vývoje lidstva, které teď jsme, vnímáme dualitu jako kontrast. Kontrast mezi dobrem a zlem, kontrast mezi světlem a tmou, kontrast mezi lepší a horší, větší a menší, vlastně všechno. Všechno, co je duální. A to je všechno. Kromě lásky, bezpodmínečné lásky a nejvyšší formy vědomí, tak všechno vnímáme kontrastním způsobem. A jsme tak nastavení, že vlastně všechno, co takhle vidíme, slyšíme, cítíme, automaticky, v podstatě nevědomě, jo, se nám překlopí do jedné z těch polarit. A zatím to nejlepší, co s tím umíme udělat, je udržet se ve středu. To znamená nenechat se těmi polaritami vláčet jako tenisový míček, vozeť, ping-pong sem tam. Vždyť si představte, že ono tohle jde krásně vysvětlit na číslech. Ale polarita, jakákoliv polarita, jo? Dobro a zlo jsou absolutní polarity, řekněme. Aby mě to nefackovalo, aby mě to neházelo vozek sem tam, při všem, na co se dívám, dokážu najít v tom svůj střed. A jakmile dokážu najít svůj střed a ponořit se do něj, tak jsem i ve středu vesmíru. Existuje jenom jeden střed. Střed, když najdu svůj střed, jsem ve středu všeho. No jo, ale když jsem ve středu, proč tomu říkám střed? Proč to vnímám jako střed? Je to střed právě proto, že vím o těch polaritách. Kdybych nevnímala, nevěděla o existenci těch polarit, pak bych nepotřebovala střed. Ale myslím si, že to je zatím to nejlepší, co v téhle fázi vývoje lidstva dokážeme. Mezi těmi polaritami najít střed v sobě a tam se uchýlit. Tam si nastolit klid, harmonii, to osobní štěstí ve svém středu. Ale středem je to právě proto, že vnímám existenci těch polarit. No? Ve chvíli, kdybych vůbec nevnímala existenci polarit, nepotřebuju žádný střed, on by žádný nebyl. Můžeme tam dospět, když se naučíme myslet jinak. Máme na to 2500 let. A je potřeba, aby každý z nás začal sám u sebe. Tohle je ještě krásně ukazatelné, jak to vnímáme, polarity a střed, my lidé 20. století. My to tam totiž máme numericky daný. My tam máme všichni 1900 něco. To znamená 1 a 9. Jo? A mezi tím 1 a 9. A mezi tím hromadu čísel. Jo? My máme tu polaritu strašně roztaženou. Proto je pro nás mnohem obtížnější najít ten střed, než pro lidi narozené od roku 2000. Oni tam mají dvojku. Oni tam mají taky polarity, ale mají je úplně těsně u sebe. Mají tam dvojku, která se navíc může rozložit do dvou jedniček, které se zrcadlí rovnoměrně. Jo? Takže oni, i proto se nám často zdají, že jsou úplně jiný a není to jenom generační posun, ale vlastně oni opravdu to vnímání sebe sama a světa mají už tímhle, touhle optikou, kterou mají v sobě nastavenou jinou. Ale neznamená to, že je to pro ně jednodušší. Je to pro ně jiné. Jo? Možná první krok, který můžeme udělat v tom, jak začít přemýšlet jinak, je přestat používat slova větší, menší, lepší, horší a používat místo toho, než najdeme nějaká jiná, co jsou jiný. Jo? Ten člověk má jiné vědomí, ne vyšší nebo nižší, má jiné vědomí. Má jiný názor, ne lepší nebo horší. Ti lidé to nemají jednodušší nebo těžší, mají to jiné. Protože to, co vám se zdá těžší, možná jim se zdá těžší. Jim s nimi se zdá lehčí, nebo naopak. Jo? Opravdu jsou jiní a mají to jiné. Tak jako pro nás není úplně snadné pochopit jejich vnímání sama sebe a světa, pro ně je stejně nelehké pochopit naše vnímání sebe sama a světa. Opravdu ty polarity jsou tam jinak nastavené. To základní vnímání toho, co to vůbec je, dualita. Ale stejně tak jako my, tak i oni, pořád je dualita vnímaná jako kontrast. Jenom ty naše polarity jsou velmi daleko od sebe a jejich jsou blíž, ale pořád je to stejné. Pořád vnímáme dualitu jako kontrast. Ale, a teď, jako
velmi, řekněme, taková silná informace, která nám přichází v posledních týdnech velmi silně, že o tomhle dualita není. Dualita ve skutečnosti není kontrastem mezi něčím a něčím. Čím je opravdu ve skutečnosti dualita, nedokážeme se k tomu ani přiblížit. Tak, aby to náš rozum pobral a nevybouchnul. A vůbec to nevadí. My se nemusíme snažit to teď pochopit, nebo vidět, nebo tomu rozumět. Nám stačí vědět, že to je jinak. A že to je v pořádku, když to teď jinak nedokážeme vnímat. Že to prostě je jinak. A to, u čeho můžeme začít, je právě třeba používat sami pro sebe, když vnímáme sami sebe a svět, to porovnávání. No se tomu nevyhneme, ono v té hlavě to poběží. V té hlavě vás to napadne, že to je lepší nebo horší. Ale já si právě vědomě tam můžu vytvořit, jo, jasně, je to prostě jiný. Je to jiný. No a ten štír jako transformace stínu nám předkládá jako velmi, velmi velké sousto. Možná i takové jako takový houževnatý sousto, ne úplně s tím rozkousatelný sousto. A to jsou vlastní stíny. Temnota v nás. Jsme duální bytosti. I každý z nás obsahuje světlo a tmu. Kolem nás je světlo a tma. A teď co s tím? Těch nápadů, možností, těch cest, které hledají, jak pracovat s vlastním stínem, s vlastní temnotou, je celá řada. A když tam objevují právě různá slova jako transformovat ten stín, integrovat ten stín. To jsou krásná slova, ale co to znamená? Co s tím jako prakticky udělat? V podstatě jako se vším, v první řadě přiznat si, že to mám a přijmout to v sobě s láskou a přestat se na sebe zlobit, že to mám a integrovat to přijetím, aniž bych hodnotila, jestli je to dobré nebo zlé. Přestat vnímat stín jako zlo. To neznamená, že ho budu považovat za dobro. Já tam nebudu házet tu druhou polaritu. Já to přestanu házet jako ping-pong o ty zdi. Stáhnu to, to jediné, co umím, stáhnu to do středu. To znamená všechno, co v sobě mám, i můj stín, i to, co je ve mně. To, co považuji za negativní, nebo to, co v sobě považuji za temné, nebudu to dávat. Není to zlé, není to dobré. Je to ve mně. Integrovat to v úrovni přijetí. A když to dokážu přijmout s láskou, o to lépe. To nemusí jít ze dne na den. To může být docela dlouhá a zajímavá cesta. To může být dobrodružství. Krásný názor se mi objevil v komentářích. To mě úplně přesně dalo vlastně spoustu návodů. Že jistě jsme dostali návody k tomu, jak máme přeměňovat temnotu ve světlo. A tam se přesně ukáže, no jasně, to je přesně dogma. To je starý způsob myšlení. Temnota je zlá, tak ji musíme přeměnit ve světlo, protože to je dobré. No to takhle není. Když vezmeme, úplně se od toho teď emočně odprostíme, od těch věží, co nám teď padají vevnitř, v našich přesvědčeních, a řekneme si jenom, dobře, tak to pojďme pozorovat úplně s odstupem. Dobro a zlo není. Podstata světla a tmy není v tom, že světlo je dobré a tma je zlá. Co teď teda s tím? Má to nějakou rovnováhu? To ano. To tam budeme mít velké potvrzení. Ano, rovnováha mezi světlem a tmou je neporušitelná. To znamená, že když tady teď budeme sedět a usilovně se snažit přetransformovat tmu ve světlo, pak někde jinde musí sedět někdo jiný a transformovat světlo ve tmu. Protože rovnováha je neporušitelná. Není to trošku zbytečný? Rovnováha je neporušitelná. To znamená, když budeme brát tmu a přetvářet ji na světlo, někde jinde musí být světlo přetvářeno na tmu. Výsledek bude 0,00 nic. My potřebujeme přijmout i světlo, i tmu jako
něco, co sem patří a má to tady svoje místo. A nehodnotit, jestli je to dobré nebo zlé. I pomocí světla se dají páchat ošklivé věci, když je tam zlý záměr. Já vám tady dám úplně konkrétní příklad, jo, ze své praxe. Žena, poměrně mladá žena, nespokojená v manželství, ale nemá odvahu o tom s partnerem komunikovat, nějakým způsobem to řešit, ale věří, hluboce věří v sílu světla. Věří v to, že ona se duchovně posouvá, že jde cestou světla, její muž se duchovně neposouvá, protože nechce. Takže to řešila tím, že opakovaně každý den napouštěla dům světlem. Napouští dům světlem s tím záměrem, že jejímu muži tam bude zle, on to nevydrží a odejde. Přestože používá světlo, používá ho se zlým záměrem, protože pomocí světla chce manipulovat druhým člověkem a dokonce má ten záměr, aby mu bylo zle, aby tam nevydržel a odešel. Takže vlastně místo toho, aby projevila svoji sílu a odvahu, komunikovala, otevřeně řekla, co chce a nechce a tu situaci řešila, jediným způsobem, jak je možné ji vyřešit, a to je komunikací, tak zneužívá svoji síly a naplňuje dům světlem. Skutečně tam to světlo nepochybně přichází, ale o tom, jaký bude výsledek toho děje pro ní, pro její následky, pro její karmu, řekněme, rozhoduje její záměr. A ten rozhodně za světlý nelze považovat. I světlo lze použít k páchání zla. A stejně tak má určitě v určitých procesech své místo temnota. Protože sama o sobě temnota není zlá a světlo není dobré. Ovšem, co děláme, o výsledku toho, co děláme, rozhoduje záměr. A ten je vedený naší myslí, naší myšlenkou. Jo? Tak proto je tam neustále se vracíme k té důležitosti toho pracovat se svojí myslí, pracovat se svojí myšlenkou, uvědomovat si sílu myšlenky a pomocí té změněné mysli jiného myšlení potom rosteme celkově jako bytost. Jsme na krajičku té cesty, té transformace lidské mysli, toho vymanění se z té domněnky existující viny. A tudy na to pomaličku můžeme jít. Ten letošní štír nám tahle témata bude předkládat v hojné míře. A máme přistoupit k vlastnímu stínu s láskou, tak jako máme přistoupit k vlastnímu egu s láskou. To je jedno z velkých dogmat, které potom také vede k vytlačování strachu. Setkávám se s tím poměrně často ve své práci. Představa nějaký, jakoby, no je to v podstatě dogma, že duchovní člověk, člověk na duchovní cestě nemá ego. To nejde. Snažit se o něco takového je obrovské mrhání energií, upínání pozornosti k něčemu, co se nedaří, čili člověk vlastně sklouzává do té spirály té negace, že je neúspěšný, že mu to nejde, zlobí se na sebe, hledá tam vinu a má strach a tak dále. Ego je náš ochránce, ego nás chrání. Ego, když se narodíme, je prázdná bublinka, kterou plníme skrze kognitivní rozumové poznání vnějšího světa, poznatky. A také je naplňováno skrze naši genetickou paměť, programy a vzorci, které si neseme po předcích. A my to všechno potřebujeme. Potřebujeme to na svoji ochranu a potřebujeme to ve chvíli, kdy se to má ozvat. Můžete si představit sami sebe jako hodiny s kukačkou. Váš život je jako hodiny s kukačkou a kukačka je to ego. Víte, že v těch hodinách je velmi složitý strojek, složený z mnoha ozubených koleček. To jsou všechny části vašeho života, to jsou všechny části vás. Každý z nás je složitým strojkem, složeným ze spousty ozubených koleček. A máme kukačku, která je zalezlá. A kdo ovládá co? Ovládá kukačka ten strojek? Ne, ten strojek ovládá tu kukačku.
A když je to potřeba, tak se ta kolečka natočí tak, že ta kukačka vyleze a zakuká. Takhle to má fungovat. Ego mě chrání, abych si nesáhla na horká kamna. Protože upřímně řečeno, duše si klidně sáhne. Pro ní je to prožitek. Ale to ego nechce prožívat bolest a nechce mít ošklivé puchýře na prstech. A právě ego se skrze poznání vnějšího světa, kognitivním poznáním vnějšího světa naučilo, že když se přiloží do kamen, jsou horká a že když si sahnu na horká kamna, bude mě to pálit a budu mít ošklivý puchýř. Ego je určitý filtr, který nám pomáhá a někdy taky škodí. To je pravda. Vnímat informace. Pomáhá nám je třídit. Opravdu jako filtr, kdy si můžeme odfiltrovat vzorce, programy a intuitivní informace. Tou cestou k tomu je to ego přijmout, ne ho zapudit a vyhnat. Ego přijmu s láskou a ono dá pokoj. Ono se pak rádo nechá ovládat mnou jako bytostí, jako celkovou bytostí. Mým vědomím, mým duchem, protože to je vrchní velitel. Když máte pocit, že ego je něco fuj, že to je ve vás něco nepatřičného a věnujete plnou pozornost tomu, jak se ho zbavit, což nejde, to je jako rámeček okolo pucle, jo? Jsme se prostě rozsypali bez toho ega. Tak když mu věnujete tu plnou pozornost a považujete ho za něco zlého, tak mu věnujete negativní pozornost, tak ono roste, to přeci víme. Všechno, čemu věnuje pozornost, to roste. Takže když věnujete pozornost svému egu ve snaze se ho zbavit, tak ono roste a roste tím nezdravým způsobem, protože roste strachem. Roste pocitem viny, že mám něco, co nemám mít. Jak, co s tím udělám? Jak to dám pryč? Jak to odstraním? A čím víc na to myslíte, tím víc ono to roste. A tím víc vám to brání, a tím víc vás to tíží, a tím víc ve vás roste pocit viny a strach a už vás leze ten strach. I duchovní dogmata slouží ke krmení šelmy strachem. A jakákoliv část, která je ve mně, patří mi, je moje a já ji přijímám. Když ji přijmu a smířím se s tím, že je to moje, tak mě to přestane ovládat. Přestane to na mě tlačit, přestane to křičet, přestane se to ozývat, přestane to přitahovat moji pozornost. Zrovna teda otázka ega, myslím si, že v tomhle období bude taky velmi silná. Protože ve chvíli, kdy se nám ozve téma smrti, to s tím štínem přijde, začne to hrát na naše existenciální strachy a nutí nás to přemýšlet i o vlastní smrtelnosti. A ego je smrtelné, to je teda fakt. A ego je ta část nás, která se té konečnosti bojí, protože si uvědomuje, ego je ta část z nás, která si uvědomuje, že to, jak jsme poskládáni pro tento jeden život, je jedinečné a jednou to skončí. Jo? Takže to určitě i proto mi tady ta témata spojená s egem vyvstávají pro to období štíří jako důležitá, protože souvisí s tou smrtelností, kterou ta štíří témata přinášejí. Tak ještě se podíváme do toho úplňku v Bíku, který bude v úterý 8.11. zase kolem poledne. A já už jsem to v podstatě řekla. Ten Bík, my jsme přímo ponoření do období Bíka, někdy v tom dubnu, květnu, tak ten Bík vždycky přináší témata hodně spojená s fyzickým tělem. S takovou živočišností, která v nás je a taky to k nám patří. A jelikož štír také vlastně hodně tlačí na oblast třeba sexuality a přijetí vlastní sexuality, přijetí vlastního ženství a mužství, tak se tady, myslím, v tom období toho úplňku tahle témata mohou výrazně zesilovat. Zesilovat témata vlastně fungování sexuality v lidském těle, vůbec jako práce s tím fyzickým tělem a také oblasti hmoty, protože fyzické tělo je nám nejbližší hmota, pevná hmota, ale my jsme obklopeni i kolem nás. Takže témata hojnosti a luxusu. Zase, a tam to jde s tím egem, že jo, spojený. Protože
považujeme potom mylně životní hojnost a luxus za záležitosti ega, ale tak to není. Vlastně člověk, který se má nějak vyvíjet pomocí té mysli duchovně růst, tak na to potřebuje být v teple, nasycen a odpočinutý. Když budete pracovat 16 hodin denně na poli a mít hlad, tak se nikam nevyvinete. Takže proto se lidstvo dlouho nevyvíjelo, protože bylo bráněno, když se podíváte jenom do historie posledního tisíciletí, tak vlastně tam byla celá řada etap, kdy bylo možné to lidstvo posunout v oblasti technologií. Vemte si jenom, co všechno stáhnul Leonardo da Vinci. Jo? Ale nebyl žádný záměr to uvést do praxe. Uvolnit lidem ruce od těžké práce. To tam nebylo chtěno. Jo? Protože opravdu, když jsou lidé ukotveni, ujařmeni k té těžké práci, tak už jim nezbývá ani čas, ani síla k nějakému růstu. To přišlo až v podstatě s 19. a zejména 20. stoletím, kdy vlastně obě dvě světové války umožnily technologický rozkvět lidstva. Jo? Protože v době války najednou je na všechno dost peněz. Ty vynálezy realizovat, použít je a oni potom samozřejmě uniknou i do praktického života. Kde zase, když se podíváme třeba na ty hrůzy dvou světových válek 20. století, tak je vůbec nemusíme hodnotit, jestli byly kladné nebo záporné, protože samozřejmě byla to obrovská tragédie, obrovská dramata, ale zároveň opravdu ty světové války umožnily lidstvu využívat obrovské výhody technologického vývoje, což by se bez nich dost možná nestalo. Tam se opravdu teprve uvolňují lidem ruce od těžké práce a mohou začít více duchovně růst. No to všechno souvisí se vším, jak víme. A ne, náhodou myslím, tahle témata jdou, že zase tam máme to téma války, téma smrti, téma viny, příčiny, následku. To jsou témata, kterými jsme teď obklopeni na každém kroku, denodenně. A o to, o co více na nás tato témata tlačí z toho vnějšího světa, o to nás to vede k tomu stáhnout se do toho středu a vnímat tam, jak to jenom jde, klid, harmonii, ať se venku děje cokoliv. To je etapa, na které pracujeme teď. Tady zase udělám už takový problik trošku do budoucnosti, co nás čeká v dalších letech, v dalších trojletkách. V prvním roce další trojletky, tak jak nám běží od roku 2001 trojletky. Tak v podstatě my jsme teď ve fázi, kdy se učíme najít ten svůj střed, stáhnout se do něj a nastolit sami sobě harmonii, ať se venku děje cokoliv. To je super a potřebujeme to pro sebe. A každý z nás, kdo tohle dokáže, najít svůj střed, stáhnout se do něj, nastolit si vlastní klid, ať se venku děje cokoliv, a k tomu necítit pocit viny za to, že jsem v klidu, když venku se to mele. To je další level a to nás čeká. Jo. Ale každý člověk, kdo dokáže tohle, to znamená dostat se do toho středu, žít svůj život tak, jak tomu věří, bez pocitu viny, se o tuto energii potom mnohonásobně dělí s druhými. Ve chvíli, kdy to máte pro sebe, to máte pro sebe a je to super. Je to velmi důležité to mít nejdřív pro sebe. A my tam pod tím pořád máme spoustu vrstev té viny. Jestli vlastně je to správně, když já jsem tady v klidu, když oni nejsou v klidu, jestli bych neměla jít něco dělat, jestli ta pasivní rezistence není blbost, jestli bych jako neměla jít tu demonstraci a neměla bych někde něco křičet, furt se na to tam mele. Jo? A až se dostaneme, a to fakt máme před sebou, teďko, ty léta před sebou, jo? Dostat se do toho středu, dostat se do toho klidu a necítit k tomu pocit viny. Jo? Že nás to jako ani nenapadne. To si jako asi většina z nás neumí úplně představit. Jo? Tak když jste v téhle fázi, tak svítíte takovým způsobem, že vaše energie už vyrovnává, už se dostává do toho kolektivního vědomí takovým způsobem, že vyrovnává vlastně ty agresivní energie těch, kteří to nedokáží. Jo? Teď je potřeba, abychom se to naučili dělat pro sebe, pro sebe, pro sebe. Ale ve chvíli, kdy to bude bez té viny, bez toho pocitu té viny, tak se to rozšíří prudce a potom se to v tom kolektivním vědomí už začíná vyrovnávat. A může to výrazným způsobem usnadnit tento růst těm, kteří budou jakoby na začátku této cesty. Ale to není cíl.
cílem není to dělat tím druhým. Cílem, pokud vůbec mluvím nějaký cíl, tam totiž není důležitý. Měli bychom se spíš učit, jako ty cíle tam nedávat. Jasný záměr, ten je tady a teď, a cíl tam nepokládat. Takže tak je to rozhodně dělat to pro sebe. Dělat to pro sebe, sebe držet v tom klidu, protože si to zasloužím. Mám nárok a právo být v klidu a mít osobní život v rovnováze a třeba v radosti, ať se venku děje cokoliv. A nemít k tomu ten pocit viny. Já bych si to řekla už mockrát, ale tohle to je další etapa naší transformace. Když čím víc lidí, čím víc jednotlivců bude schopné se dostat tady do té fáze, žít bez pocitu viny, to bude doslova nakažlivý. Jo. A až se tak dostane celé lidstvo, až celé lidstvo dokáže přemýšlet způsobem, který bude oproštěn od pocitu viny, tak tam nebudeme potřebovat třeba ani odpuštění, nebudeme potřebovat pracovat s chybou a to je někde před námi a můžeme se tam dívat jako do něčeho, co je krásné, ale neberme si to za cíl. Není naší povinností tohle dělat druhým a usnadňovat to tomu lidstvu a táhnout to lidstvo dopředu. Ne. Každý zodpovídá jenom sám za sebe a je potřeba, abychom s tímhle pracovali pro sebe. Se svojí myslí, se svým srdcem, se svým duchem, ale skrze tu mysl. Ta cesta je skrze tu mysl. Úplně k bíku letos nám může tohle více zvědomit přes fyzické tělo. Kdy si můžeme víc uvědomit i třeba jeho fungování na buněčné úrovni. Kdy můžeme mít větší chuť a sílu, to, co se z nás doslova vytlačuje až na fyzické úrovni, nahradit novým. Takže je to ideální doba na změnu třeba životního stylu. Opravdu to hluboké uvědomění si, že chci něco v životě jinak, ale ne proto, že něco nesmím nebo se toho musím vzdát, ale protože tam dám něco nového. Brát vlastně třeba tu změnu v tom životním stylu jako dobrodružství, jako nový začátek. Ne jako konec toho, že tohle už nesmím jíst a tohle už nesmím jíst a toho se musím vzdát. Ne. Brát to jako dobrodružství, které mi umožňuje začít něco nového. Začít to tělo plnit něčím novým. Něčím, co mu pomůže prospívat a být silné a krásné a cokoliv si tam dáme dál. Takže myslím, že tohle téma nám může ten úplněk v bíku hezky nasvítit, ale ne tak brutálně, jako potřebuje to období bíka. V tomhle někdy bývá jako hodně náročné. Je to jako ukazuje až nepříjemným způsobem, jo? Jako křivý zrcadlo trošku, jo? Když to tady máme tu bíčí energii v tom úplňku jenom odraženou, to znamená, že to může být mnohem mírnější. A ten štír nám může opravdu pomoci se toho zbavit. To, co v tom fyzickém těle vnímáme jako určitý neduch, který tam je ale na základě naší mysli. To, jak o sobě přemýšlíme, to, jak přemýšlíme o své stravě, to, jak přemýšlíme o tom, když chceme změnit tu stravu, ale máme tam ty myšlenky, že je nám to líto, že tohle už nesmím a to já nezvládnu. A to, jak se bez toho obejdu, jo? To všichni známe, když chceme něco změnit, jak se těžko vzdáváme některých věcí. Tak právě můžeme to nebrat tak, že se něčeho vzdáváme, ale že to necháváme odejít a nahrazujeme to něčím jiným. Nahrazujeme. Plníme se něčím jiným. Jak je to nahrazujeme, tak tam zase je ta náhražka a zase už to tam svádí k tomu, že se musím něčeho vzdát. Čili jsem oběť. Jo? Jakmile tam dáváme tyhle myšlenky, je to o těch myšlenkách, pořád je to o myšlenkách, tak tam máme ten dojem, že když se něčeho musím vzdát, že se jako obětuju. Že se jako obětuju pro to tělo, ale blbost, že jo, to tělo jsem já, to jsem taky já, je moje to tělo. Takže ta oběť tam není na místě. Jde mi tady strašně moc různých úvah, protože tohle je evidentně téma, které zadrnkalo na mysl mnohých z vás. A teď se tam rozvinula obrovská kanonáda vašich myslí, myšlenek, nápadů, otázek. To tam jakoby všechno vnímám. Takže nádech, výdech, já si to musím trošku odstínit a podíváme se do karet. Protože myslím, že to hlavní, co jsem chtěla a měla zmínit, i co se týká těch témat, tak tady je. Já tady mám zlatý tarot dneska. A podíváme se ještě na takový krátký vhled přes karty k
tomu letošnímu štířímu období, co tam ještě máme nebo můžeme vědět, s čím můžeme pracovat. No, co jsem říkala před chvílí, že nám padají ty věže? Padají věže, to je ono. To je přesně demonstrace štíří energie v tom kolektivním vědomí. Na té kolektivní úrovni padají věže. Ta věž představuje pád vnitřních hodnot, vnitřního přesvědčení. To je pád dogmat. Tohle je to hlavní téma, co ten štír může ukončit, vytlačit a k čemu nás bude opravdu dost vést, abychom transformovali. Dogmata. Nechat v sobě spadnout ta přesvědčení o tom, co je dobré, co je zlé, co je správné, co je špatné. Takže tohle je energie, která nás bude provázet tím štířím obdobím určitě. Energie věže. Tak vemu si ještě další kartu. Máme tam co? No, soud, znovu zrození, z mrtvých stání. Já to je úplně dokonalý. Já zase děkuju teda svým průvodcům, protože to je to, co přijde s tím beranem. A my se teď na to právě máme připravit, jo? Ale je potřeba, aby spadly ty věže, aby jsme opustili ta dogmata, ten starý způsob myšlení, který nás nutí ty polarity vnímat tak kontrastním způsobem. A potom nás to ještě vede k tomu ten kontrast překlápět do konfliktu, což taky není potřeba. Jo? Takže opravdu, jak je možné dosáhnout znovu zrození? Jak je možné postavit něco nového? No, když to staré spadne. To je přesně to, čím jsem dneska začínala. Že období té smrti, té malé smrti, do které se Země vnořuje během toho období štíra, vrcholí pak v období zimního slunovratu, tomu se určitě budeme věnovat někdy příště, tak je nezbytná pro to nové. Aby přišlo to nové jaro, nejenom to astronomické a naše teda v tom meteorologické jaro, ale naše jaro, naše lidské jaro, kdy přišlo jaro lidstva jako takového, je potřeba nechat spadnout ty věže. V každém z nás. A potom mohou spadnout i ta kolektivní dogmata. Nemám vůbec potřebu brát další kartu. Vůbec. Myslím, že to stačí. Jenom nám to tady potvrzuje, že tohle jsou energie, které jsou zásadní. Jsou opravdu téměř hmatatelné, ale vedou ke znovuzrození. Vedou k novým začátkům, vedou k naději. To tady vnímám velmi silně. A tohle je potřeba, abychom si uchovali v těch srdcích. Že byť to nemusí být úplně jednoduché tím procházet, vede nás to k naději. Každého z nás jako každého jednotlivce i lidstvo jako celek. Tak jo. Tak já děkuji. Děkuji vám všem za to, že mě posloucháte, že se na mě obracíte, že přicházíte i na moje setkání, kde můžeme tato témata potom rozvíjet dál a společně se navzájem od sebe učit. Přeji vám co nejzajímavější a nejdobrodružnější pád věží, co nejhladší průběh obdobím štíra a příště se společně podíváme do energie střelce. Naschledanou.